Ahoj Smečko, dnes se zaměříme na harmonizaci těla zvířat s CBD produkty, konkrétně ze zelené země. Zbystřete hlavně ti z vás, co máte doma seniora, epileptika, alergika či stresaře. CBD má několik příznivých účinků a o tom vám poví Lucie. Dobrý den, vítejte v naší rodinné firmě Zelená země. Rádi bychom vám tady představili sortiment, který máme tedy zejména veterinární přípravky pro pejsky, pro koně a také pro kočičky. Produkty se skládají z konopí, účinnou látkou je zde CBD a konkrétně CBD u zvířátek působí zejména protizánětlivě, proti bolesti, pomáhá i v případě alergií nebo třeba i u epilepsii, protože CBDčko působí proti vzniku vlastně záchvatů, také pomáhá pejskům vracet vitalitu do života, což ocení zejména ti z vás, kteří mají třeba doma psího seniora a rádi by mu zpestřili život. No a pojďme se na to podívat konkrétně. Zaměříme se asi zejména na novinky, které u nás teďka momentálně frčí, a to jsou CBD oleje se slaninovou příchutí, které máme tedy v koncentraci 5 a 10%. Jinak všeobecně CBD oleje vlastně bez příchutě máme v koncentraci 2, 5 a 10%. Ta koncentrace je důležitá, zejména tedy závisí na váze, vlastně na hmotnosti pejska a také na problémech, které chcete řešit. To znamená třeba u 30-kilového pejska zvolíte 10% koncentraci, u 15-kilového pejska zvolíte 5% koncentraci, u pejsku do 5 kg volíme většinou 2% koncentraci. A dalším produktem, který jsme vlastně nedávno uvedli na trh, je klobní výživa z CBD, která ideálně splňuje všechno pro ty pejsky, kteří mají problémy s pohybovým aparátem a chtějí vlastně užívat jak kvalitní klobní výživu, tak ale i účinky CBD, tedy zejména proti bolesti a proti zánětlivosti, což se oceňuje samozřejmě i u těch artróz. No a určitě nesmíme zapomínat ani na CBD pamlsky. CBD pamlsky jsou takovou alternativou k 5% CBD oleji a je to takový zdravý, funkční pamlsek pro pejsky. Jsou tedy z králičí příchutí a jinak je to, vznikají za studena lisováním vlastně bylinek, pořádného poctivého masa a CBD. Co se týče správného dávkování, lze se vždy poradit a spojit s náma. Vlastně Zelená země nabízí odborné konopné poradenství, které samozřejmě zdarma. Poradíme jak s výběrem produktu, tak následně s dávkováním a můžeme být v kontaktu vlastně po celou dobu té léčby, takže kdybyste cokoliv potřebovali, můžete se na nás obrátit. Co bych určitě ještě ráda zmínila, tak nám se vlastně podařilo být prvním v České republice, kteří mají CBD olej pro koně jako schválený veterinární přípravek. U těch koní to CBDčko působí také zejména na zánět, na stres, tudíž na psychiku, nebo také v období nějaké regenerace. No a proč zrovna Zelená země? Zelená země je česká rodinná firma, tudíž máte vždy záruku původu vašich produktů. Navíc u veterinárních přípravků je i velmi důležité, aby byly registrovaní jako veterinární přípravky, konkrétně u USKVBL. Bohužel mnoho výrobců dělá jenom to, že třeba přilepí etiketu, dá na to pejska, pak to prodává jako olej pro psy. Takhle to nefunguje, pejsci neumějí zpracovávat THC ve výrobcích stejně jako alkohol a je tedy nezbytně důležité, aby přípravky pro pejsky byly opravdu registrovaní, aby nad nimi byl dohled a právě tento dohled spravuje úřad, u kterého se přípravky registrují. No a v neposlední řadě máme samozřejmě široký výběr produktů, koncentrací a také jsou vlastně i naše CBDčko v konopném oleji. Já jsem kolikrát už viděla třeba i jiné nosné oleje, mohlo to být lososový, mohlo to být lněný, jakýkoliv, ale opravdu konopí patří ke konopí a i my vlastně v té naší konopné poradně vidíme, že nejlíp konopí opravdu působí tak, nebo to CBDčko působí tak, když je vlastně nosičem ten konopný olej. No a nesmíme zapomenout ani na konopnou poradnu, což si myslím, že je u nás určitě i velkým benefitem. Konkrétně nějaké příklady z praxe, tak já vždycky hrozně ráda mluvím o svém pejskovi, který mu byl letos 16 let, má vlastně 32 kg, což už je opravdu jako poctivý senior geriatr. A právě tenhle pejsek je poslední 3 roky jako na CBD olejích, na 10% CBD olej. Děláme vždycky pauzu, po půl roce užívání, na týden vysadíme, ale jinak užíváme v kuse. Pejsek nebere vůbec žádné léky, netrápí ho kromě vlastně artrozy na zadních nožičkách vůbec žádné zdravotní problémy a i na tu artrozu mu CBD velmi pomáhá a to hlavně proti bolesti a celkově i k vitalitě, protože vitální je pořád. No a dále mám ještě druhého pejska, kterého trápila alergie
a vlastně díky CBD jsme se úplně zbavili alergie, nebylo zapotřebí, aby už užíval žádné jiné léky. Jinak ale v praxi to samozřejmě funguje, takže my nikdy těm lidem neříkáme, neužívejte ty konvenční léky, co vám napsali veterináři. Snažíme se tu léčbu ladit vlastně i třeba po poradě s těmi veterináři, anebo tam nějakým způsobem zahrnout i ty konvenční léky, co ty pejsci užívají, ale v mnohem to CBDčko je schopné ty léky třeba i nahradit, ale to se bavíme o těch méně závažných onemocnění, u těch závažnějších je to samozřejmě nutné. Máme ale spousta i pejsků v konopné poradně, kterým se vlastně podařilo, že nemuseli užívat časem ani antiepileptika a vlastně to, ty se užívají, když jsou problémy s epilepsií. Takže nejčastějšími zákazníky, který máme, jsou pejsci, kteří trápí epilepsie, alergie nebo právě třeba ty seniori. Velmi často ale řešíme i strach ze Silvestra nebo z bouřek a tam jsme letos v lednu také dostali velmi pozitivní ohlasy, že díky CBD vlastně ty pejsci mohli ten Silvestr prožít de facto úplně v klidu. To zlepšení tam bylo minimálně o 80% vidět. Pokud se vám naše video líbí, tak budeme moc rádi, když dáte like, či ho budete sdílet. A aby vám neunikla naše nová videa, tak klikněte jak na tlačítko odebírat, tak na zvoneček, abyste dostali upozornění. Jaké jsou vaše zkušenosti? Používáte také CBD produkty? Pochlubte se nám do komentáře. Tlapku na to!